lidi, uběhla zhruba hodina po tom, co jsme vlastně tady byli. Šli jsme si pro nějaké věci k motorce, která vlastně stojí vzadu. A teď se vrátíme zpátky k budce. A uvidíme, no, jak to bude dál probíhat. Takže se uvidíme tam, tak se mějte. Pár hodin do úplného setmění, takže tady musíme vyčkat. No a teď, jak jsem říkal, jsme v budce a budeme pokračovat v Go Huntingu. Tak snad to bude trošku zajímavý, ať je taková ta lepší atmosféra. No a my vytáhneme přístroj a jdeme na to. Lidi, první problém. My jsme ještě, než jsme sem jeli, tak jsme kupovali nové baterky. Dali jsme je tam, ale oni nefungují vůbec. No. Ono to neukazuje ani jako tady ty čárky, takže to je prostě úplně vybitý. Já prostě nevím, co se máme se o tom, jestli nás větnamci nepodělali, nebo prostě jestli to fakt máte s tím prostředím to, protože já když zapnuká 2 metry. Mám ho takhle pryč od toho. Ale teď fakt, když jsme to ještě nenatáčeli, tak to tady blikalo fakt, jako ono to jenom svítilo těch červených, ono to ani neblikalo, to fakt výrazně jenom svítilo. Ale prostě teď mám problém, mám teď minimálně 2 hodiny a mám jenom K2. No, s tím jako moc úspěchů neudělám. Dobře, no, tak bohužel to dáme bez toho Spirit Boxu. Musíme to pak nějak celé ještě vyřešit. Ale zkusíme to prostě teď jenom tady tím s K2, no. Jo, a jsme u toho. Tady. Ne, to tady prostě. Vycházíme v míru, snažíme se jenom komunikovat, nedělat žádný full base. Vadí ti, že jsme tady, tady sedíme v této budce, pokud ano, tak přestaň blikat. Pokud ti nevadí, že jsme tady, tak přestaň blikat. Mně nevadí? Pokud to nevadí, že jsme tady, tak přestaň. Lidi, problém číslo 2, je tam vlastní hnízdo. A je krásný, no. Takže musíme dát konzantním denku a bez toho hlavně přístroje. To je parádní stáčka. No. Ne, tak to zkusíme, no, oni ne, to už. Ale už je tady divný, prostě. Jsi tady s náma. Pokud jsi tady s náma, tak nám zabliky do červených hodnot. Asi jo. No jo. Ten blížtý bude. No je to. Pokud ti nevadí, že jsme tady, tak přestaň blikat. Už říkal. Já vím. Takže to blikalo do těch druhých zelení, to bych asi byl. Neblikalo to. Jasně, ale by to blikalo jenom. Bude ti vadit, když se pak půjdeme podívat tam. Ke sadku. K tomu sadku. Jdem tam, to nemá cenu, tak když nemůžeme ani vevnitř. Je tady s námi nějaká entita? Byla jste tady zavražděná na tomto místě nebo v okolí? Ano, tak zablikej. Jsi stejná entita, která jsem mluvila předtím? We'll be right back.
Bylo to před 7 lety. Minus. Bylo to před 7 lety. Tak lidi, vlastně cílem tady té epizody je řev. Nějaký ženský, která vlastně nemusí jenom řvát, může i zpívat. A měla by vlastně před tím setměním, no. Takže čekáme, uvidíme se, tady jsou přístroje. Pití není. Vlezli jsme někam, kam nevím kam. No a jsme tady 2 hodinky. Takže snad budeme mít natočený, kdyby se to Facebook stalo. No vlastně my to ani nechcem, ale chcem, no. Když se to stane, tak budeme rádi, že to máme vlastně natočený, ale zůřejmě si nebudeme. No to je, no ale uvidíme, no. Tak až se setmí nebo za huku vám dáme ještě vědět. Dobře lidi, začíná, bo máme problém. Začíná být šero a začíná být tma a my nemáme baterky, takže si musíme jít k motorce pro baterky. Vlastně motorka je tamhle vzadu, bo vlastně až dole, ještě za polem, který je vlastně před náma ještě. Takže jsem dlouhá cesta, no a pak tím zabijem nějak čas. No a... Jo, jdem tam. Co jsem ti no. Psal. Teď nás čeká to nejhorší, no, rodit se přes kole, protože já si znovu kratěr si budu mát aspoň normální, rychle, budu jako kalhoty prostě. To bychom měli, že nedostanu nějak klíště, nebo nevím co, nevím, to nějaký had. Dobře no, jdem pro ty baterky. A tam se dám když tak až bude mít motorky. Lidi upřímně, to je nějak dlouho, jsem to nevím. Ne, furt tady tu, vidíte, jdeme furt dolů. Na to, jak jsme sem šli nahoru krátce. To je cesta. A vy pole, ne? Dáme vy pole. Tak jdeme tam tím směrem, kudy jsme šli. Že jsme mohli taky šli dolů prostě. Tak dá, ne? Co jsme nějak zabočili asi? A jako nepamatuju si tady, co jsi dělá, no. Kudy jsme ještě před těmi minula. Když to... Nedíkej mi, že tam bude ta bučka. No. Vypadá, ne? Až jsme mohli, když jsme šli tam dolů? No já vím, tak jsme si tam bučili. Ale už se mi to přestává líbit. To je ta cesta, hele. Ještě je ta budka, ani? To mi neříkej. Tak jsme šli dolů. Začíná být naštvaný. No. Tak tam je ta budka. Ale že jsem mohl, když jsme šli tam dolů? Fakt že jo? A to nemůžu být ta budka, když jsme šli jdou, to nemůžu. Ale však to je ta budka. Není ta budka. Však si, to není ta budka. To je podobná budka. To je podobný. Hoď dovnitř, když to není ta budka. To je nějaká jiná. To nejde budka. Já i teda tak jako to ještě nejde. Nejde budka, není. Není to. Není. Není to budka. Všechno jsme tam dolů. Možná ne. Však jsme šli dolů. A jdem tam, bude vole někde zase. To je tady. Možný. Mě neříkej kam, že jsme se tady ztratili. Kámo, to ne. No je to pole, ne? Nejdám to pole.
jdem dolů, uvidíme se zbyt. Chtěl jsem to ráno, kdy naposled cínal, jsem s tebou ti říct, že už ti nezavolám. Cesta, cesta. Ne, mi neříkej. To jsme zastali, jo. Když jsme tam už šli dolů. Já už začínám být tak naštvaný. Už ne, ty vole. Potřebuji dostat jenom dvě. Já už mám něco hodit, já už jsem fakt vyčerpaný. Jak se můžu dostat to? To jsme šli i tou stejnou cestou. A jo? A když jsme tam šli dolů, jdeme za pole, ne? Já tady nevidím. To taky ne už. No jasně. Je zase bouda. Ne, já už nevím! Proč? Za co? Jo, jsme tady. Já jsem musel uklidnit, já už fakt nevím, čeho. Pití nemám. Vat. Ne, já jsem byl v nějakém lese. To je nějaký vůdky. Ale že jsme šli dolů. Ne, to není možný, že jsme šli. Já nevím, obejít jsme to nemohli, když jsme to šli dvakrát už. No ty jsme jít tam zase, ale zase jdeme nahoře. Jsme šli po cestě, po týdě cestě jsme šli. Já už nemám nervy. Já už fakt nemám nervy. Nevím, vole! Když zase výjdu dole, tak zase výjdu nahoře. A jsem, vole, v lese. Co mám dělat? Co mám dělat, mi řekni. Já mám vědět. Tady v prdeli oba dva. Ne, už ne. Tak hníl jak bez dá. Kubo, nastav, stoj. Jeď. Že stromu šeptají, před kým utíkáš.